Dříve narození občané žijící v Kravařích se sešli společně u pomyslného jednoho stolu. Město tady připravilo setkání seniorů 80 let starší a my jako domov pro seniory svaté Hedvíky Kravař jsme taky dostali pozvání, za což bychom chtěli moc poděkovat. Senioři, kteří již oslavili 80 a více, včetně uživatelů domova pro seniory, přijali pozvání města a přišli se potěšit a neméně i pobavit. Je to akce, která je velmi oblíbená, my jsme za ní rádi a můžeme se pochlubit, že letos ten počet přihlášených seniorů je dokonce rekordní, takže jsme rádi je vidět, že to má dobré ohlasy a že se seniori rádi vracejí. Já vás tady všechny vítám, jsem hrozně ráda, že jste dorazili v tak hojném počtu, že jsme se tady sešli. Na akci se přítomní těšili a proto se dostavili ve velmi hojném počtu. K příjemné návštěvě patří také chutné občerstvení a proto si pořadatelé připravili pro své hosty slavnostní pohoštění. Je to podle mého názoru velmi zdařilá akce, kdy se setkávají seniori, tak jak jsem uvedl, 80 let starší. A naši seniori, kteří jsou v domově, mají teď právě příležitost zase setkat se svými vrstevníky, povykladat si, jak jde život. Jako jedna rodina se všichni symbolicky připili na zdar akce a hlavně na zdraví. Každý, kdo k nám dneska dorazí, tak samozřejmě si odnese hezký dárek, který pak si doma může samozřejmě vypít. Je připraven slavnostní oběd, nějaké kafičko a koláč, to samozřejmě k tomu patří. No a bude se zpívat, budeme se veselit a já si myslím, že nejdůležitější je to, že se seniori mezi sebou setkají, popovídají a to je hrozně důležité. Si říká děda, to je věc. A přitom se tváří jako smytlená. Poté se nad hlavami rozezněly první hudební tóny, se kterými přišel mezi seniory oblíbený Josef Melecký a s druhým členem svého dua přítomným hráli k poslechu i zpěvu. Já bych chtěl popřát všem seniorům krásný podzim, ať si užívají života, blíží se nám Vánoce, je to něco krásného, nádherného. Já bych jim popřála samozřejmě pevné zdraví, zdraví a zdraví a samozřejmě to, aby byli v životě spokojení. Z Kravař, Radana Doležilová.